No, Janečko milovaná má. Naše orbitaly zdají se být tak vzdálené, ale já cítím, že naše valence jsou mnohem silnější. Tvé plištivé jonty excitují mé neukojené elektrony. Každá hodina s tebou vulkanizuje můj kaučuk. Každá minuta s tebou dovádí můj hemoglobin do masivních oxidací. Každá sekunda s tebou utápí mé neurony v endorfinech. Tvá exotermie změnila skupenství mého zmrzlého srdce. Petře, Petříčku. Byl jsi mi otcem, ale já chtěla víc, ačkoliv vím, že to způsobuje genetické mutace. Má láska je uhlík, pevná jak diamant, však temná jako grafit. Vím, že tvá ekologická nika je úzká, avšak nevešla bych se tam s tebou. Jen díky tobě mé horniny jsou vždy vyvřelé. Planu k tobě šášní lodní. Píši vám, Radmilo, má Venuše Raškovická. Píši, že hladit vás chci po hřbetě a pomalu rozevřít vaše desky. A slastně se utopit ve vaší neobyčejné syntaxi. Zdá se, bych mohl dojít ráje vašeho srdce, musím překonat labyrint světa básnických šel. Chci svléknout tvůj sižet a kochat se tvou fabulí. Píši vám hořké s Bohem. Erekce, ejakulace, exhibice. Mirečku můj elektromagnetický, kaž bys byl nutnem a zakousl se do mého panenského jablíčka čelistmi gravitace. Proklínám Einsteinovu relativitu času, neb s tebou hodina je mi pouze sekundou. Představa tvého magnetu, rotujícího v mé cívce, je nekonečné kapacity rozkoše. Má láska k tobě je silnější než silná jaderná síla. Slinta. Zuzanko má exponovaná. Mé city iracionálně opisují křivku sinusoidy. Moje láska nemá limit, jen ty ji zase znova neopakovatelně derivuješ. Dobýval bych tvé inflexní body, jen ty zase říkáš, že toto rovnice nemá řešení. Mirku, drahý, ty platonovská ideomuže, s tělem pevným jako filozofie Kantova, s duchem pružným jako Evgenij Pluščenko. Tvá blízkost způsobuje mému soucnu hédoné. Však když se tvá existence vzdálí, jako Kierkegaard chci skákat do absurdna. Jsi mým Sartrem a já chci být tvou Bevoárovou. Jsi můj Egesy a já chci být tvou Gráfovou.